Minule jsme měli sendvič, dneska si s rozbífem uděláme salát. Upečený rozbíf, nebo chcete-li anglickou pečení, je třeba pořádně vychladit, aby se lépe krájela. A stejně jako do sendviče, to krájíš na tenký plátky. K salátu je jen vidlička, tak abys to nemusel trhat zubama. Na drezing francouzská nebo dyžinská hoštice, bílý vinný ocet, sůl, pepř a trošku moučkového cukru. Vše společně promíchat a postupně zašlehávat kvalitní olivový olej vznikne krémová emulze. Přidat krájený rajčata, zamíchat a nechat chvilku marinovat. Vnitřní listy salátu to džem a trochu rukoli. Salát se s drezinkem míchá šťastně před podáváním, aby nezavadnul. Promíchaný salát zkus přendat na talíř, aby ho so co ušpinil. Rozbív tam pak může hodit na holváta, nebo se aspoň trošku snažit čechrat, aby to vypadalo jako já. Na maso vločková sůl, čerstvě metej pepř a hoblinky parmezánu. No, a kam se serou máma s se dcerou ze salátového gengu? Tak čau.